Dáme si teda CSR-ko na začátek. Pokusím se ho neproskákat SR-kama, aby Jack nebyl zklamaný, že ho vlastně jako vytváří zbytečně. No a pak uvidíme. Kdo pak mi to tu loupe perníček? Oko, ty vole, ty jsi fakt blázen, díky moc. Takhle na začátku, to jsem si ani nezasloužil, jenom jsem to zapnul a ještě takhle pozdě. Ale já si jenom chci zkusit ještě pro jistotu, protože mě se to celý úplně jako smazalo. Já jsem tady neměl jako jediný nastavení správně v podstatě. Všechno prostě feedback a stupně, ještě jsem tam měl úplně divný, prostě divně nastavený FOVčko a nevím, úplně to nefungovalo. Já si jenom zkusím, že to teda jako jede, to auto. A jak jsem si tam naházel nějaký skiny teďko na některý auta, protože třeba jsem hledal něco na ten Citroen, který tam je v tom Falloutu úplně bílej. Ale tohle není dobrý, ale to není hezký. Co mi to neuložilo? 3, 2, 1, jeď. Věděl, že si to mám vyzkoušet. Tohle mělo být nějak jako takové. A bude stačit. Pravá 1, na šotolinu 250. To jsi tak třikrát starý, já jsem s FOVčkem nic nezměnil. Ty jsi změnil jenom nastavení sedačky teď. Bacha, horizont, pravá 2, 160. Pravá 3, na šotolinu, levá 3, nejdeš. Je funguje, značky trefuju, takže pohoda. Ne. Jenom zkouška, Falko. Drž se vpravo, levá 5, váže, levá 1, 400. Co jsem chtěl říct s těma skinama, jenom že jsem tam někdo se tam sdílel tu novou stránku nějakou se skinama. A teďko jak jsem hledal na toho Citroena něco, aby to nebylo jenom jako bílý, tak jsem si tam postavil těch skinů jako spoustu, takže... A je super, že se to dá teďko jako vlastně měnit. A tam z té stránky prostě jenom to stáhnu a tady dám import a vlastně můžu si tam naimportovat prostě třeba 10 skinů najednou, když budu chtít. Pravá 2, nejdeš, 70. Bylo fakt super. Žádný prostě kopírování někam do složek a takový. Prostě na jedno tlačítko hodím tam 100 souborů a nazdar, mám 100 skinů. Váže, pravá 2, nejdeš, 180. Ale Libora si čau, Lidia, jestli že jdu na nákup, já jsem nestihl dneska nakoupit totiž. Utáhne tunel, levá 3, 250. A oni za chvilku zavírají. Musím trochu svižně na ten nákup. Levý vracák. Ještě vyzkoušíme ručku. Ručka funguje. Ale používat ji pořád neumím. Yes, dokázali jsme to. A pak, že to nejde. Nejde se CSR z šotlina, já jenže rozjíždíš na asfaltu. O to vůbec nešlo. Mně šlo o to, abych si vyzkoušel ty inputy, všechno, jestli se to jakoby udrželo, když jsem restartnul tu hru. Jestli jedu šotlinu nebo asfalt, to mně není rozdíl. Valdo, čau, hele, to ještě nevím s těma skinama. To bych musel vyzkoušet. Já jsem je tam zatím jako jenom nahrál a jenom jsem si vlastně
zkusil jednou zajet s tím Citroenem, jinak jsem to vlastně vůbec jako neskoušel. Tak uvidíme. Hele, konec zdržování, natrénováno mám. A jdeme do toho. Zasr, třetí kolo. Máme tady samý gravel. Počasí bude víceméně pěkný, akorát tady Berice bude teda pršet asi. Ale máme tam výměnu gum. Pohoda, akorát teda hned na začátek 15-kilometrová RZ ta docela jako náročná. Ale já bych se možná víc bál nějaký tady ty vesikoly, než možná tý Berici, ale uvidíme, hele, jdeme na to. Jo, ale určitě ne s Radstarovou Škodovkou. Ale tady s mým oblíbeným Subaru A8. No a samozřejmě volda žehlička, nejlepší setup na gravel. Takže let's go, držte palce. Chtěli mít nějaký zajímavý časy na sobotu, no uvidíme, ale fakt. Pokusím se o to, ale víš, jak to je se mnou. 3, 2, 1, jeď. Horizont 180. Levá 6, 200. Bacha, pravá 4, rozšíří, váže, drž se vlevo, pravá 3, utáhne 160. Drž se vpravo, horizont 80, levá 4, pravá 6, 200, horizont, drž se vpravo, 140, levá 5, pravá mírná, levá 6, dlouhá, pravá 6, horizont, levá 5, ostrá brzda, horizont, váže, pravá 3, dlouhá, 80, levá 4, horizont, váže, pravá 5, váže, opatrně, drž se vpravo, levá 4, pravá 4, 70, levá mírná, ostrá brzda, utáhne, levá 1, zúží, 50, pravá 4, rozšíří, 140, levá mírná, pravá 5, váže, teď si dej hodně bacha, levá 3, vynáší, pravá 1, utáhne, levá 6, řízní, pravá 4, levá 2, neřeš, pravá 4, levá 2, dlouhá, pravá 3, neřeš, možná, pravá 3, levá 2, pravá 5, drž se vpravo, váže, horizont, levá mírná, pravá 6, levá 5, ostrá brzda, pravá 1, neřeš, levá 6, 70, klikaté, váže, levá 3, drž se vlevo, pravá 4, rozšíří, pravá mírná, 120, levá 3, vynáší, 160, drž se vlevo, pravá 3, zúží, levá 5, horizont, 100, pravá 4, lehce řízní, přijízdní, 160, pravá 6, horizont, váže, rovně, 200, pravá 5, dlouhá, pravá 3, zúží, levá 3, horizont, levá 6, váže, levá 5, 30, klikaté,
levá 5, váže, horizont. Pravá 3, rozšíří, 200. Drž se vlevo, horizont, pravá 4, levá 3. Pravá 4, 180. Levá 3, přijízdí, 100. Levá 4, 80. Levá 5, možná, 120. Brzda. Pravá 3, rozšíří, 80, možná. Pravá 3, zúží, klikaté. Pravá mírná, 120. Levá mírná, 200. Ostrá brzda. Drž se vlevo, váže, pravá jedna, neřeš, 200. Levá 6, horizont, pravá 6, horizont, drž se vlevo, levá 6, dlouhá, 150. Pravá 6, horizont, 160. Pravá 5, přijízdí, levá 6, horizont, pravá 6. Ostrá brzda, utáhne, váže, levá 3, zúží. Opatrně, váže, levá 2, pravá 4, 140. Ne. Pravá 6, zúží, pravá 5, 120. Levá 3, utáhne, 250. Váže, klikaté, levá 3, rychlá, pravá 4, levá 4, pravá 6, možná 200, levá 4, dlouhá, 100, ostrá brzda, váže, pravá 3, levá 5, horizont, pravá 4, neřeš, 200, pravá 6, 120, levá 6, váže, pravá 5, možná, 120, levá 5, 140, drž se vlevo, klikaté, 120, potom neřeš, pravá 6, váže, levá mírná, možná, 300, pravá 6, levá 5, utáhne, 180, teď si dej hodně bacha, pravá 4, váže, klikaté, pravá 3, drž se uprostřed, 180. Levá 4, ostrá brzda, pravá 3, zúží, levá 2, pravá 4, neřeš, 180. Pravá 5, rozšíří. Levá 4, váže, horizont, 160. Levá 6, 50, pravá 5, dlouhá, váže, opatrně. Levá 4, 200. Pravá 4, přijízdí, levá 4, dlouhá. Pravá 6, dlouhá, 80. Pravá 5, rozšíří, 80, levá mírná. Pravá mírná, levá mírná, 160. Pravá 6, 120. Ostrá brzda, pravá 3, zúží, skok, drž se vpravo, 120. Levá 5, dlouhá, 160. To je další, vpravo, to je hrozně. Levá 5, dlouhá, 60. Levá mírná, váže, pravá mírná, ostrá brzda, drž se vpravo, pravá 2, levá 4, 150. Pravá 4, utáhne, horizont, levá 6, dlouhá, 140. Pravá 5, utáhne, horizont, 250. Levá 5, 200. Horizont, dlouhá, rovně, 140, levá 6, ostrá brzda. Pravá 4, dlouhá, 300. Pravá 6, rozšíří, 180, bacha, ostrá brzda, levá
4, utáhne, levá 2, zúží, pravá 2, utáhne. Cíl. Náročný. Škoda těch katíků. Do fíku, Pepo, čau čau. Zbytečných 10 vteřin, no. A to ten jeden byl tam úplně na vnějšku vlastně, jako jo. To byl takový kat nekat, no, ale... Nevadí, no. Tady na té trati je to vždycky takový jako těsný. A i tak, personal best. Cheater and cutter. Asi tak nějak, no. Nebylo to nejrychlejší, ale dalo se to. Na zeťáka ještě co se chybí, no. Já si myslím, že na zeťáka nám tady chybí všem, jako no. A koukám tady Kristián to někde asi to. Někde trošku pojebal. Zeď jak to zajel jak já z VRC, no. Tak ten je trošku někde jinde, no. Ho možná tak jako šlof a ho může možná lehce potrápit, jako jo, ale... My normální smrtelníci se na tyhle ty pozice vůbec nekoukáme. Kristián buď anebo no. Vypadá to tak. Znamená tohle RZ, tyjo, nevím. Nejsem si úplně jistý. Jakoby něco podobného jsme jeli, já si pamatuju tyhle ty tango prostě značky a tohleto, ale jestli je to ta stejná. To bude možná taková ta... Bude tam takový skok ke konci, mám pocit. Právě s tím letím tango tam. 3, 2, 1, pravá 5, dlouhá, konec utáhne, 180. Ale nevím, třeba to tak jenom vypadá, jo. Levá 2, utáhne, řízí, 70. Drž se vpravo, pravá 5, horizont, 120. Levá 3, přijedný, 100. Pravá 4, utáhne, přijedný, bacha. Levá 2, venku pozor, kope. Pravá 4, přijedný. Opatrně. Levá 3, utáhne, přijedný, klame, horizont, 160. Levá 5. Pravá 6, utáhne, horizont, opatrně. Pravá 2, neřeš, levá 4, pravá 5, přijízdí, levá 6, horizont, 200. Opatrně, pravá 3, utáhne, levá 2, utáhne, přijízdí, 200. Pravá 6, dlouhá, 100, bacha, přes horizont. Levá 3, přijízdí, pravá 5, dlouhá, levá 3, utáhne, přijízdí. Bacha, levá 6, horizont, pravá 4, hodně utáhne, přijízdí, levá 4, dlouhá, 300, bacha, bacha. Pravá 3, dlouhá, hodně utáhne, 140. Přes horizont, levá 5, 120. Horizont, pravá 3, utáhne, levá 5, horizont. Levá 4, utáhne, dlouhá. Levá 5, horizont, pravá mírná, 200.
levá 4, utáhne, přijízdí. Pravá 6, přes horizont, pravá 5, utáhne, pravá 3, stop. Levá mírná, dlouhá, 120, pravá 5, přeskok, zprava, levá 5, přijízdí, 200. Pravá 4, utáhne. Pravá 4, utáhne, stop. Levá 4, opatrně. Levá 2, hodně utáhne. Cíl, dáme to ještě jednou. Tak to jsem asi nikdy nejel tohleto, nevybavuju si to vůbec. Není to to, co jsem si myslel na začátku. Je to jenom jakoby stejný povrch, vypadá to jakoby to prostředí podobně, ale nevybavuju si. Ale asi jsem to někdy jel, protože nějaký čas tu mám. Ale vůbec si to jako nevybavuju. Zdarovné, čau, hele. Musíš mít Valda žehlička setup, jinak to nežehlí, jo. Prej to strénoval celé odpoledne, proto tam máš čas. Ne. Já jsem celý odpoledne to jezdil s traktorem. A trénuju ten farming simulátor teď, víš. Tak, vesikola. Bude těžká. To jsi jako teď byl o půl vteřiny pomalejší než s traktorem. Ano, přesně tak. No ono to bylo teďko to, ten farming simulátor byl na Epiku zdarma, tak jsem si to vzal a slíbil jsem mladýmu bratrankovi to, že si to s ním zahraju, tak jsme dneska to trochu potrápili, no. Tři, dva, jedna, jeď, 50, levá 5, 70, pravá 3, špatný profil, 80, levá 4, zavře, 160, kopeček, levá 4, přes horizont, pravá 4, přes horizont, 60, levá 2, přijízdí, 60, pravá 4, pravá 3, 70, levá 6, přes horizont, váže, pravá 3, 60, pravá 4, utáhne, pravá 6, přes horizont, zavře, 40, levá 6, hodně dlouhá, bacha, váže, pravá 6, přeskok, 80, levá 4, přes horizont, 120, skok, pravá 6, 250, skok, 80, levá 4, váže, pravá 5, 80, pravá 5, přes horizont, pravá 6, 50, přes horizont, 70, levá 4, krátká, pravá 5, přes horizont, váže, pravá 4, utáhne, 120, pravá 6, utáhne, pozdě, přes horizont, váže, levá 5, 50, pravá 6, přes horizont, 40, krátká, levá 4, 30, skok, 50, levá 5, 70, pravá 4, 50, bacha, levá 4, utáhne, přes horizont, 40, pravá 6, váže, pravá 1, váže, levá 6, váže, přes horizont, 40, pravá 4, přes horizont, utáhne, 40, levá 6, levá 4, utáhne, pravá 6, přes horizont, 60, levá 6, 70, pravá 6, 70, krátká, pravá 4, váže, levá 5, stop, pravá mírná, přes horizont, levá mírná, 150,
Pravá 4 přes horizont, zavře. Levá 3, 50. Pravá 4 utáhne, dlouhá, přes horizont, váže, na asfalt. Levá 5 utáhne, hodně dlouhá, 120. Pravá mírná, přes horizont, 80, levá 6, 180. Levá 5, utáhne, dlouhá, 160. Levá 2, neřeš, váže, levá 3, pravá 5, 250. Bylo trošku moc. Jsem se rozvášnil na té rovince trošku. Co je? To já vůbec nevím, kde jsem. Konce. Tam jsem blbec zbytečně ztratil v tom lese. Ještě jsem stejně musel dát pomoc, protože jsem se tam nemohl vymotat. Tam to, no, tam to bylo zahlášený moc pozdě, no. Tam jsem se prostě rozjel, protože to byly slaný šestka. A najednou čtyřka a ta už byla prostě zahlášená pozdě a už se na to nedal reagovat, no. Můj mozek nebyl tak rychlej. Jack zaspal, no. Maličko, ale... Nevadí, hele, je to sice ztráta, ale není to SR-ko. Pořád je to dobrý. Kormorán Shakedown, no, tyjo, kormoránu toho jsme si teď užili jako dost, tak proč si to nezopakovat? No, já jsem zase za Red Starem, jo.
horizont. Levá mírná, nezeš. Pravá dva, levá dva, nezeš. Poloviční, 120. Levá čtyři, pravá čtyři, dlouhá. Kope. Levá pět, drž se vpravo, levá čtyři, nezeš, klikaté, stop. Pravá pět, mínus, horizont, stop, pravá šest. Levá tři, vynáší, pravá tři, utáhne, poloviční. Levá čtyři, dlouhá, otevře, utáhne. Levá pět. Bacha, bacha, pravá tři, utáhne, opatrně, levá pět. Bacha, bacha, brzda, pravá jedna, odboč, za, kámen, 80. Pravá čtyři, 80. Levá tři, utáhne, horizont, 100. Levá pět, pravá čtyři, utáhne, neřeš, bacha, kope. Levá tři, rozšíří, bacha, bacha, klikaté, teď si dej hodně bacha, brzda, levý vracák, neřeš, drž se vpravo, 200. Teď si dej hodně bacha, ostrá brzda, pravá jedna, odboč, neřeš, stop. Levá mírná, nezeš, 80, pravá 4, klikaté, 180. Levá mírná, bacha, brzda, kope, teď si dej hodně bacha, ostrá brzda, pravá 1, odboč. Horizont, pravá 5, dlouhá, bacha, bacha, utáhne 3, drž se vpravo, 100. Levá 6, 70. Teď si dej hodně bacha. Brzda, pravá 1, odboč, neřeš, 80. Horizont, 70. Teď si dej hodně bacha. Brzda, opatrně, levý vracák, neřeš. Pravá 3, rozšíří. Levá 5, utáhne, hrboli. Pravá čtyři, dlouhá, bacha, bacha, utáhne tři, kope, levá tři, neřeš, poloviční. Krátká, pravá čtyři, bacha, opatrně, pravá tři, dlouhá, vynáší. Kope, levá tři, 70. Levá tři, bacha, brod, kope, brodej. Levá čtyři. Pravá pět, levá tři, zůží, levá dva, uklouzaná, drž se vlevo, pravá dva, odboč, pravá, neřeš, pravá pět, utáhne čtyři, drž se vlevo, pravá pět, neřeš, bacha, bacha, opatrně, levá tři, utáhne, 120. Levá mírná, přijízdí, 120. Krátká, pravá tři. Cíl. Kormorán, mě už se o něm bude zdát, no. Budeme mít natrénováno na kormoránu hodně asi. A jako ona je to pěkná trať, mně se to třeba jako líbí, ale bylo toho dost teďko, no už. No vidíš, zatím jak mi nadělil jenom 23 vteřin. S tím se dá žít. Tohle to se mi líbí, když jsem takhle to někde, kde prostě vidím tady třeba Marcela, vidím tady Vikuse a vidím, že jsem prostě tak nějak jako o vteřinky za nima nebo před nima, jo, prostě kde se dá jako bojovat.
to je pěkný potom, jako jo. Než když jsem někde jako 2 minuty za někým. Škoda tam toho, no, toho zádrhelu. V tom lesíku, no. Byla taková dobrá minutka tam. Dolmen, ty brďo, no. Tady opatrně. Jo, svaldu jsme měli kormorán 4x vlastně ještě, no. Bude skok, no, uvidíme. Dolmen ve tmě, no to bylo něco. To bylo fakt něco, to si taky pamatuju, to se nedá jen tak zapomenout. Teď je aspoň ve světle, no. 3, 2, 1, jeď. Čam, jdete do háje. Nic nebude. Jedeme na výsledek. Utáhne 60. Levá 5. Opatrně, pravá 3. Zúží, váže, horizont. Levá 1. Dlouhá. Pravá 3. 70. Pravá 6. Drž se vpravo. 140. Brzdí levou. Pravá 4. Utáhne velké hrboly. Levá 3. 50. Pravá 3, stop. Ují, ne, na střechu ne. Horizont, pravá 6, levá 6, dlouhá, utáhne 250. Bacha, pravá 4, drž se vpravo, 160. Opatrně, krátká, levá 4, utáhne, horizont, stop, opatrně, pravá 4, utáhne, 120, levá 6, pravá 6, klikaté, 200, pravá 5, bacha, horizont, pravá 4, zúží, levá 4, neřeš, pravá 3, levá 5, horizont, 140, levá 6, pravá 6, dlouhá, 140, pravá 3, neřeš, zúží, 60, levá 5, váže, horizont, 200, levá mírná, 70, pravá 5, velké hrboly, brzdí levou, levá 3, neřeš, venku pozor, levá 4, stop, pravá 6, levá 5, 140, levá 5, rozšíří, pravá 6, stop, brzdí levou, velké hrboly, levá 5, kůrňa. Pravá 5, drž to, drž to. 120. Levá 6, 350. Velké hrboly, brzdí levou, levá 5, utáhne, 120. Ať už to nevyšlo. Padni na ty kola ještě, do prčic. No, tady na prd prostě, no. Jak neznáš kudy, že ty hřeboly tě otočí nebo neotočí, tak je to na prd. Levá 3, utáhne. Levá 4, utáhne, váže, horizont. Pravá 4, 140. Levá 6, horizont, 120. Pravá 6, váže, horizont, 160. Krátká, pravá 5, horizont, zúží, levá 3, neřeš, utáhne, 500. Skok při brzdi, 200.
5, dlouhá. Pravá 2, dlouhá, utáhne, zúží, 80. Levá mírná, utáhne, váže, horizont. Prdele, tak já tam ten skok tam přežiju. Už to normálně vyrovnám a pak to zkazím tady. Utáhne, dlouhá. Kope, brzdí levou, levá 3, poloviční, zúží, 250. Drž se uprostřed, horizont, 180. Kopeček, dlouhá, levá 2, nezeš, 100. Levá 4, utáhne, pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne. Velké hrboli, pozdě, 120. Levá 4, nezeš, 250. Levá 6, dlouhá, drž se uprostřed, 160. Drž se vpravo, levá 5, 120. Horizont, dlouhá, levá 5, 100. Pravá 5, levá 4, dlouhá, pravá 5, utáhne, horizont, zúží. Krátká, levá 3, pravá 6, nezeš. Bacha, levá 3, utáhne, pravý vracák, dlouhá. Levá 1, nezeš, 300. Horizont, drž se vpravo, levá 4, kope, 180. Pravá 5, levá 3, utáhne, horizont, 140. Přes horizont, drž se uprostřed, 450. Nevidím. Brzdí levou, kope, pravá 3, utáhne, horizont. Levá 4, dlouhá, utáhne, 120. Pravá 6, utáhne, pravá 3, nezeš, horizont, dlouhá. Rovně. Cíl. Cíl. No, škoda tam toho, že jsem tam padnul na ten bok, no. Zase zbytečně pomoc diváků, no. Ale skok jsem vám podržel, jako doufám, že jste spokojený aspoň, jo. Skok byl prostě plnej plyn. Drásla mi to srdce a uši, co ti drásla srdce a uši, počkej, to já musím tady to. Mě drtí, jak nepodřazuje, zpětky čeká, až se mi to rozhoub. Vy se dohodněte tam všichni, vole, jeden říkáte, že nepodřazuju, druhý zase to říkáte naopak, že nemám podřazovat, já nevím, co si z toho mám vybrat. Jsem z toho dostal hlad. Dám si banán. Taková podprahovka trochu, ale... M
Musím vám to sugerovat. A věřím, že ten banán tam jednou Valda do toho šampíku dá. Nenima, čau čau. Zrovna jsem tady těsně za tebou. Jako víš co, já bych jel nejradši tak, jak je to jako nejlíp, ale dostávám jakoby dvě protichůdné informace a sám o tom vím prd, jo, takže prostě, a ono stejně, jako já jakmile odstartuju, tak já si chvíli třeba držím něco a pak stejně, jakmile je to nějaká SZ, která je delší jak 5 km, tak stejně zase sklouznu prostě k nějakým takovým těm návykům, který prostě tam jsou a přestanu se na to soustředit, takže to je asi jedno. Tak, co tu máme teď? Druhý lek, Vesikola, Savo, Dolmen, Karkaus, Berica, jo, takže máme v podstatě to samý jako v prvním legu, akorát v jiném pořadí. No, tak to bychom měli mít natrénovaný, tak jedem. Proč vedu ve všech SR-kách, no. Protože jsi nejlepší ze všech. Ty vezmeš titul Sir po Falkovi. Ne, vlastně ne, ten je nepřenositelný, vlastně, já jsem zapomněl. Pravá 3, špatný profil, 80. Levá 4, zapře, 160. Kopeček. Levá 4, přes horizont, pravá 4, přes horizont, 60, levá 2, přijízdí, 60. Co? Klid. Pravá 4, pravá 3, 70. Levá 6, přes horizont, váže, pravá 3, 60. Pravá 4, utáhne, pravá 6. Přes horizont, zapře, 40, levá 6, hodně dlouhá. Bacha, váže, pravá 6, přes skok, 80, levá 4, přes horizont, 120. Skok, pravá 6, 250. Ještě, že mám tu žehličku. Skok, 80, levá 4, váže, pravá 5, 80. Pravá 5, přes horizont, pravá 6, 50, přes horizont, 70, levá 4, krátká, pravá 5, přes horizont, váže, pravá 4, utáhne, 120, pravá 6, utáhne, pozdě, přes horizont, váže, levá 5, 50, pravá 6, přes horizont, 40, krátká, levá 4, 30, skok, 50, levá 5, 70, pravá 4, 50, bacha, levá 4, utáhne, přes horizont, 40, pravá 6, váže, pravá 1, váže, levá 6, váže přes horizont, 40. Ale ne. Pravá 4, přes horizont, utáhne, 40, levá 6. Levá 4, utáhne. Pravá 6, přes horizont, 60, levá 6, 70. Pravá 6, 70. Krátká, pravá 4, váže, levá 5, 100. Pravá mírná, přes horizont, levá mírná, 150. Pravá 4, přes horizont, zapře, levá 3, 50. Pravá 4, utáhne, dlouhá, přes horizont, váže, na asfalt, levá 5, utáhne, hodně dlouhá, 120. Pravá mírná, přes horizont, 80, levá 6, 180.
levá 5, utáhne, dlouhá, 160. Levá 2, neřeš, váže, levá 3. Tyhle zase ji netrefím. Pravá 5, 250. Pravá 4, dlouhá, táhlá, 80. Pravá 5, dlouhá, utáhne, 180. Levá 4, dlouhá. Levá 4, zavře, váže. Pravá 4, 180. Krátká, pravá 4, přes horizont. Levá 5, hodně dlouhá, utáhne 3, 80. Pravá 4, dlouhá, 350. Pravá 3, dlouhá, otevírá, 150. Drž se vlevo, rovně, 70, krátká, levá 6, 50, krátká, pravá 6, 60, kopeček, váže, levá 6, dlouhá, utáhne 4, 100. Ale zase tady. A je to hajzl. Ale ty vole, teď to není možný. Vím o tom ještě a prostě to tam někde to tam kouzlo a do stromu. Do hajzlu. To mě teda celkem jako mrzí teď, no. Ještě je to úplně na začátku. Úplně na začátku legu, no. Sorry, Jacku, nevyšlo to. Ale aspoň tam ty jako RZ-ty jsou dvakrát, takže vlastně aspoň jednou jsem je projel, jo. První RZ-ta v legu, že jo. A ještě vlastně na úplně stejném místě, kde jsem to vlastně zkazil v tom prvním průjezdu. A přitom jakoby teď jsem si na to jako, že si na to dám bacha. A už mi tam hlásil jako tu druhou šestku, tak už jsem jako zpomaloval to a stejně mi to tam prostě nevyšlo, jako jo. Nevím. Tam je to hrozně, tam si musím asi upravit ty noty, protože tam je to úplně na prd. Já z toho prostě nevyčtu to, že mám tam prostě pomalit, když mi tam říká šestku. A tu čtyřku mi řekne vlastně jakoby ve chvíli, kdy už vlastně jako nemám šanci jako reagovat, no to jsem to prostě, no 4 RZ-ty tady, no. Skoda, no, tak aspoň třeba, no tady vlastně není power stage už, no. Tak nic, a můžeme předstírat, že je aspoň. Skoda, no. Tak to zamrzí. Bohužel to nebude. No 5 RZ je jako SR-ko, ale vlastně tu jednu jsem měl a počítám to tak jako, že 4 jsem přeskočil, že jo. To jsem si jakoby vůbec nezajel. No nebude příděl bodů jako minulý kolo, no, bohužel. Vypadá, že by hodně lidí nedojelo. 3, 2, 1, 60, levá mírná, 80. Levá 5, dlouhá, váže přes horizont, 100, bacha. Drž se vlevo, horizont, váže, pravá 2, 50, bacha. To je hnus. Thank you.
Drž se vpravo, horizont, levá dva, utáhne, pravá pět. Levá tři, utáhne, horizont, dlouhá, neřeš, váže, pravá čtyři, horizont. Pravá tři, neřeš, váže, pravá šest, horizont, drž se uprostřed, horizont. Bacha, levá dva. Levá čtyři. Pravá dva, plus, zúží, váže, levá čtyři, 40. Bacha, drž se vlevo, horizont, váže, pravá dva, 80. Levá tři, utáhne, přijízdní, krátká, pravá čtyři. Drž se uprostřed, horizont, bacha, levá čtyři, váže, pravá dva, plus. Levá dva, plus, 50. Drž se uprostřed, horizont, 120. Krátká, pravá tři, zúží, drž se uprostřed, horizont. Levá tři, 70. Levá čtyři, zúží. Pravá čtyři, dlouhá, utáhne, neřeš. Pravá šest, horizont, klikaté. Pravá šest, utáhne, horizont. Bacha, levá pět, horizont, zúží. Levá tři. Pravá čtyři, utáhne, horizont, stop. Horizont rovně 120, levá 6. Pravá 5, utáhne, horizont, levá 5. Levá 4, váže, krátká, pravá 3, horizont, váže, pravá 5, bacha, levá 3. Váže, pravá 3, horizont, levá 3, utáhne. Váže, pravá 4. Drž se uprostřed, horizont, 120. Bacha, pravá mírná, horizont, levá 3, utáhne. Bacha, levá 4. Pravá 2, horizont, utáhne. Bacha, bacha. Drž se uprostřed, horizont, přes horizont, přes horizont. Pravá 2, zúží, drž, levá 2, utáhne. Poloviční, krátká, levá 3, krátká, levá 3, plus 120, bacha, pravá 2, utáhne, horizont, levá 6, 140, těžká, levá 3, dlouhá, utáhne, zúží, váže, pravá 3, levá 4, drž se uprostřed, horizont, pravá 3, kope. Pravá 4, horizont, levá 3. Pravá 3, přijízdní. Krátká, levá 3. Bacha, levá 5. Váže, pravá 3, utáhne. Levá 3, dlouhá, utáhne. Pravá 3, poloviční. Levá 2, pravá 5. Horizont. Pravá 6, horizont. Pravá 4, 120. Levá 4, zúží. Pravá 6, dlouhá, utáhne, zúží. Neřeš, 80. Levá 4, dlouhá. A máme to za sebou. A máme to za sebou, no.
To jsem si zahádnul. Já byl tam. Brzdí to, jenom jsem si tady do pedálu zamotal, protože tady mám kabely pod tím, nějaký kabel od internetu nebo co se mi tam zda. Takže kdybych se náhodou odpojil, tak to jenom, že jsem moc dupal na brzdu, jo. Tak si dáme ten kormorán ještě jednou. Pro velký úspěch. Jen tak tréninkově. 3, 2, 1. Jeď. Horizont. Levá mírná, nezeš. Pravá 2, levá 2, nezeš. Poloviční, 120. Levá 4, pravá 4, dlouhá, kope. Levá 5, drž se vpravo, levá 4, nezeš, klikaté, 100. Pravá 5, minus, horizont, 100. Pravá 6, levá 3, vynáší, pravá 3, utáhne, poloviční. Levá 4, dlouhá, otevře, utáhne. Levá 5. Bacha, bacha, pravá 3, utáhne, opatrně, levá 5. Bacha, bacha, brzda, pravá 1, odboč, za, kámen, 80. Pravá 4, 80. Levá 3, utáhne, horizont, 100. Levá 5, pravá 4, utáhne, nezeš, bacha, kope. Levá 3, rozšíří, bacha, bacha, klikaté, teď si dej hodně bacha, brzda, levý vracák, nezeš, drž se vpravo, 200. Teď si dej hodně bacha, ostrá brzda, pravá 1, odboč, nezeš, 100. Levá mírná, nezeš, 80, pravá 4, klikaté, 180. Levá mírná, bacha, brzda, kope, teď si dej hodně bacha, ostrá brzda, pravá 1, odboč. Ajajaj. Horizont, pravá 5, dlouhá, bacha, bacha, utáhne 3, drž se vpravo, 100. Levá 6, 70. Teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 1, odboč, nezeš, 80. Horizont, 70. Teď si dej hodně bacha, brzda, opatrně, levý vracák, nezeš. Pravá 3, rozšíří. Levá 5, utáhne, hrboli. Pravá 4, dlouhá, bacha, bacha, utáhne 3, kope. Levá 3, nezeš, poloviční. Krátká, pravá 4. Pravá 4, bacha, opatrně, pravá 3, dlouhá, vynáší. Kope, levá 3, 70. Levá 3, bacha, brod, kope, brodej. Levá 4. Pravá 5. Levá 3, zúží. Levá 2, uklouzaná. Drž se vlevo. Pravá 2, odboč, pravá, nezeš. Pravá 5.
utáhne 4. Drž se vlevo, pravá 5, nezeš. Bacha, bacha, opatrně, levá 3, utáhne 120. Levá mírná, přijízdný 120. Krátká, pravá 3. Cíl. Já tady to asi Marcel vysypal. Koukám, že tam má nějakou ztrátu. Mama půjde do důchodu, jo? Myslím si, že je nejvyšší čas na upgrade, no. Mamu jsem měl rád, ale přece jenom doba trochu pokročila. Kačice je dobré peklo. No, já jsem to viděl u Jacka na streamu a teda to si asi zamotám ruce, no. No tak jdeme na tu rádoby power stage teda, no. A mě jsem nevěděl kudy, no to bude něco jak nějak když jedeš poprvý ty no takovou tu polskou, ježiš, teď mi vypadlo to jméno, ale taková polská RZ na takovým náměstí nebo co to tam je, ježiš, no nevím, nespomenu si teď, ale víte kterou myslím, takovou tu, když vždycky zabloudím. Co to je za počasí tady? Pravá mírná, 80. Horizont, levá 4, nezeš, horizont. Pravá 2, utáhne, zúží, levá 5, dlouhá. Pravá 2, utáhne, 80. Horizont, drž se vpravo, levá 2, plus, dlouhá, kope, 200. Bacha, pravá 4, levá 2. Pravá 4. Levá 4, dlouhá, utáhne 50. Horizont, drž se vlevo. Pravá mírná, horizont, drž se uprostřed. Bacha, horizont, pravá 4. Levá mírná. Pravá mírná, skok, levá 2, plus, poloviční, opatrně, pravá 1, dlouhá, horizont, drž se uprostřed, levá 3, dlouhá, pravá 3, nezeš, utáhne, zúží. Levá 2. Drž se vlevo, pravá 4, dlouhá. Levá 3, přijízdní, drž se vlevo, 160. Levá 2, utáhne, táhla. Pravá 4, nezeš. Levá 3, utáhne, zúží. Pravá 5, dlouhá. Horizont, drž se vlevo. Pravá 4. Pravá 3, zúží, možná, stop. Pravá 2, dlouhá. Levá 3, utáhne. Pravá 2, přijízdní. Levá 3, rozšíří, 70. Horizont, váže, levá 5. Ne. Levá 3,
Nezeš? Levá 5, pravá 3, dlouhá. Levá 2, váže, pravá 3. Klikaté, opatrně, levý vracák, utáhne. Pravá 2, nezeš. Levá 2. Pravá 2, zúží, pravá 2, dlouhá. Levá 3, přijízdí, pravá 2, rozšíří, 140. Skok při brzdi, drž se vlevo, 100, levý vracák. Levá 2, nezeš, pravá 3, přijízdí. Aha, Falka jsem tam naboural ve vzduchu normálně. Už tam na mě čekal. Tak a teď kudy? Aha. Levá 2, kope. Levá mírna. Přesně tak, Falko. Kulmene, čau čau. Pravá 2. Levá 3, bacha bacha, pravá 1. Levá 3, pravá 3. Jo, prčík. Horizont, váže, levá 2, utáhne. Pravá 3, brzda. Pravá 2, nezeš, 120. Pravá 4, dlouhá, drž se vlevo, váže, levá 3, brzda, váže, bacha. Pepo, nemáš valda, že hlička, víš? V tom je ten rozdíl. Ne. Ještě, že už je to jedno, ještě, že mám 5 SR-ek a je mi to jedno. Pravá 4, nezeš, pravá 2, dlouhá, utáhne. Pravá 5, přijízdí, levá 5, dlouhá. Pravá 3, dlouhá, utáhne, levá 2, pravá 2. Levý vracák. Levá 2, zúží. Pravá 4, dlouhá, hodně utáhne, bacha bacha, horizont, váže, pravá 2, utáhne, těžká. No dobře, to bylo naivní. Levá 1, nezeš, pravá 2, možná, rozšíří. Je, přežili jsme to. No, je to tam, je to za náma. Škoda no, škoda tam, že jsem si to tam nepohlídal, nebo takhle, já jsem si to vlastně pohlídal a stejně mi to nevyšlo, jako jo, ta zatáčka, já jsem věděl, jakoby po tom prvním průjezdu, kde je ten problém. A stejně jsem jakoby ve stejném místě vyletěl, no. Ale nevadí, no, stane se. Tak tím máme náš československý šampionát za sebou. Bohužel příval bodů, jako v tom minulém, mě nečeká tady. Ale tak, jako, mě to nečeká moc často, takže jsem rád aspoň za to minulý. Porazil jsem i Valdu, měl jsem víc bodů než Valda, to mě jako potěšilo.
potěšilo úplně nejvíc, že jo. Takže já mám vlastně jakoby za tuhle tu sezónu mám vlastně jakoby splněno a můžu jet úplně na klid. Svítím tam v té tabulce, mám tam nějakých 12 bodů, úplně paráda, jo.